Do Prahy se po roce vrací prestižní Chess Czech Trophy. Šachový festival se bude odhrávat od úterý do pátku v Michnově paláci na Kampě. Zahřívací kolo v podobě simultánky s několikanásobnou mistrní světa Číňankou Hou Yifan ale proběhlo už v neděli odpoledne v Galerii 1. Zabralo jednak kouzlo Prahy a také již historie těch šachových festivalů Chess Trophy, kdy Hou Yifan slyšela od řady jiných světových hráčů, že byli v Praze hrát proti Davidu Navarovi a že byli spokojeni a že Praha je krásná, a tak se rozhodla, že přijede. Právě český velmistr David Navara bude s 19-letou Číňankou hrát vždy od 4 hodin odpoledne jednu partii. Ačkoliv jeho pozice nebude lehká, mohl by nakonec zvítězit. Hou Yifan totiž po 55 minutách donutil k remíze i starosta Prahy 1. Hrál se dámský gambit, myslím si, že poměrně to zahájení jsem znal a tam se mi potom podařilo poměrně ve vyrovnané pozici vyměnit těžké figury a dámu a soupeřka potom nabídla remízu. Myslím si, že to bylo spíš vítězství vůle než schopností, ale i někdy náhoda může pomoct. Na Praze 1 nedávno proběhla oblastní kola šachových soutěží a ti nejlepší hráči mohou své taktické a logické uvažování otestovat právě proti světové šampionce, a to dokonce i ti z juniorské kategorie. 25. června bude 10 let a šachy hraju asi od první třídy. Už jsem byl na dvou mistrovství České republiky, a to jednou v přeboru škol a jednou samostatně, a vybojoval jsem si postup na tu Evropskou unii. Třeba ta mistryně světa jako si může vybrat jakýkoliv zahájení a já nevím jaký. A když jsem dneska spal, tak se mi furt zdálo o šachách a to se nedalo. Šachový festival Chess Czech Trophy nabídne v tomto týdnu nejen mistrovská utkání, ale také zajímavou výstavu a přednášku historika Mariana Holubčíka o šachových figurách v heraldice, dále kvízy anebo lekce s výmluvným názvem Jak se zlepšit v šachu. Přijměte tedy pozvání do Michnova paláce a podívejte se na podrobný program festivalu na webových stránkách pragchess.cz.